Zdravím vás. Rozhodně každý z nás máme některé tradice v oblibě. Jaký je jejich význam, co nám přinášejí a proč jsou pro nás důležité, o tom všem si chci s panem doktorem popovídat. Doufám, že i vy se na ten rozhovor budete těšit. Pane doktore, budeme dnes hovořit o tradicích. Je pár dnů před Velikonoci a já jsem přesvědčen o tom, že právě tradice utvářejí podstatnou část našich rodových kořenů i národní identity. V posledních letech vnímám i jakousi snahu o jejich jako potlačení. Jak to vidíte vy? Tradice mají významnou roli, ale měly významnější roli v minulosti, protože v minulosti, já když se přenesu o 100 let zpátky, tak jak jsem to slyšel vykládat od babičky a viděl ty poslední zbytky, tak ty lidi na venkově byli úžasně zatížený a sedřený prací a neměli naprosto žádné možnosti komunikační se světem, kdy se objevilo rádio atd. A taky ho neměli ani čas poslouchat. A proto, že člověk je tvor společenský, tak se musí jaksi setkávat a se svými sousedy, okolím, krajany a td. Čili, a aby to bylo jaksi synchronní, tak se k tomu přidala nějaká ta místní legenda nebo něco takového, nějaký zvyk, a při příležitosti toho nebo onoho se prostě sešli celá rodina a sousedi a slavili a museli mít nějaký tak, jednou pochovávali smrtku na jaře, jo, pálili čarodějnice a podruhý pomláska, pak řada pohanských svátků, které byly odkoukané, vlastně přežily z doby kmenového náboženství, z oslav přírodních sil, které jsou v podstatě taky boží síly. A tak vznikly v podstatě podle místních lidových zvyklostí velmi dobré a krásné vztahy a oslavy. A ti lidé se celou dobu vždycky těšili na to, kdy bude pouť, kdy budou Velikonoce, kdy budou Vánoce, kdy budou dušičky. A těchto svátků byl celý křesťanský rok, nebo církevní rok, bylo to provázaný, protože církev moudře prala se s těmi pohanskými zvyky, pokud se nekřížili s křesťanskými, tak je nechávala být, takže v podstatě došlo k tomu, že srostly pohanské a křesťanské dohromady, a takže jeden a ten týž křesťanský svátek se slaví jinak ve Španělsku, ve Francii, v Německu, u nás, v Maďarsku atd. A vůbec to nevadí. Čili to tvořilo kolorit venkova a krásu venkova, a jenže venkov v podstatě, tak jak já vidím, skoro zahynul, nebo úplně zahynul, s výjimkou moravských některých oblastí, a tím ty zvyky ustoupily do pozadí a rok se stal šedivej pod vládou honby za penězmi, anebo ta honba za penězmi tak vyčerpá ten manšaft, že už rádo si, když je svátek nebo klid, tak si nejraději lehne
a leží bez toho, že by se čehokoliv účastnil. A podle mě je to škoda a já doufám, že v minulosti se to změní, že je to jen přechodná doba. Já se trošičku zastanu části populace, protože u některých to nevidím jako honbu za penězi, u některých je to vyloženě pro zabezpečení rodin, že ten systém klade tak vysoké nároky, že opravdu nezbývá čas a je obrovská vyčerpanost lidí. Speciálně u rodin s dětmi. Uživit dneska 3 děti není možné. Můj otec byl z 8 dětí a na malém hospodářství a jaksi bezproblémově. No. Je to tak, že taková ta pohoda udělat si volno po víkendu, to se smrsklo. Já když jednám třeba speciálně obor účetnictví dnes, to jsou chudáci, už jsou na tom tak, že pracují i přes víkend a potřebovali by ještě 8. a 9. den. Jo? A prostě neseženete dneska účetního, který by měl čas. Neustále se něco zesložituje. Jo? A já mám dojem, že to je tlak na zesílení rozumovosti, strachu v podvědomí a by všechno stihl, že to je tlak temných sil vládnoucích. Protože za normálních okolností toto všecko vyškrtnout a nechat na zjednodušit by to šlo velmi, velmi snadno. Ona ten vztah k těm tradicím předpokládá, že je to svázáno s určitou jako s určitým časovým prostorem nebo časovou pohodou, jo. Ale když ti lidé jsou natolik vyčerpaní, tak už nezbývá ten prostor k tomu jít slavit nebo s tou vesnicí prostě něco uspořádat. Dělá se to všecko ve velkém tempu a myslím si, že tímto celé strádá. Já myslím, že byli unavení silně tělesně a silně lační po společenském styku dřív. Hmm. A dneska jsou unavení z obojího. Hmm. My jsme byli v době covidu svědky různých restrikcí a zákazů, taky všeho příjemného, co člověka pohladí po duši. Jak byste se toho letmo dotknul, byla to již otevřená snaha temna zasadit ránu svobodě člověka, anebo vidíte spíše jakési testování společnosti, jak se zachová při tom masivním rozšiřování strachu? Já bych řekl, že testování společnosti bylo. A to je jako takzvané kádrování, prováděli komunisti oficiálně. A bylo to jaksi v normě vyhlášené a zařazovali lidi do různých skupin. A tohle bylo neoficiální kádrování, aby se odhalili ti, kteří nevěří tomu, co je předkládáno k věření vládnoucí chuntou. Mm. Čili to bylo zaprvé testování i v zaměstnáních, ti, kteří byli non-vaxeři a tak dále, byli vyhlašováni za živly protistátní neboli nevěřící tomu, co tahle zaručeně pravá strana vláda říká. A ve skutečnosti to byli jediní lidi, kteří přemýšleli, samostatně myslící. A ty jsou zaregistrovaní a jsou nebezpeční zejména v těch ty vysokoškolské vzdělání a v medicíně. Protože podle toho, jak to bylo organizováno, jak bylo organizováno v podstatě zločinně a protiústavně očkování, tak to naznačuje, že celá covidiáda byl nácvik na depopulaci planety pomocí
daleko silnějších nemocí infekčních. Hmm. A protože, tak jak já si pamatuju, každá měnová reforma byla jinak. Všichni se chystali vždycky, když se říkalo o měnové reformě, na ten starý způsob provedení a on byl úplně jinak, tak i toto je nácvik na jaksi depopulaci planety o nevhodné živly tím způsobem, že další virus, který bude rozšířen, už nebude jenom lehce testující, nýbrž smrtící. Řekl bych třeba Marburg nebo některé varianty smrtících virů. A bude to rozšířeno až tehdy, nebo respektive už je, na to plně účinná vakcína. To znamená, v Africe se podařilo Kroáciova ebola zastavit jen tím, že bylo očkování. A jisté živly natřou zase vozíky v supermarketech nějakým virusem a vypukne choroba. Přijde vláda a řekne, máme dokonalé očkování, můžete se přihlásit. A po zkušenostech s očkováním na koronavirus, hlavní masa a zejména non-vaxeři, to znamená vlastně odpůrci té vlády, vyhlásí, ani mě nenapadne. A právě ti budou infikováni a umřou. Ebola má 80% smrtnost při lékařském ošetření asi 50% a při špičkovém lékařském ošetření 30%. To se dostane jen výjimečným elementům, koho chtít. A teď si představte všechny ty slamy tady v Evropě a to všechno, když tam vnikne takto smrtící virus a budou samozřejmě zaplacení bádalíci, kteří budou říkat, že to je buď zvěst, nebo útok u faunu, nebo z netopíru, nebo něco takového. A provedou pod vlivem toho strachu provedou v podstatě přeměnu demokracie na fašistickou diktaturu. Na od 15-minutových měst, nemožnosti cestování, nemožnosti stravování dle svého, vše bude nařízeno, protože, a je to proto, že ne, že jim by se to až tak chtělo, ale proto, že podle mě je obecná platnost toho, co se vykládá, že tato planeta svými zdroji energetickými, surovinovými a schopností odstraňovat odpady kvalifikovaně je předimenzovaná a nesnese další vývoj tímto směrem. Čili musí se něco stát. A teď je otázka jen, jestli se to stane z vůle vyšší, iracionálním zásahem, nebo jestli to naplánují ty takzvané pseudoelity. Já osobně doufám a věřím, že se to stane z vůle vyšší. Že budeme překvapeni. Tak, jak obrazně to říká Bible, Sodoma, Gomora, potopa světa a tak dále, tak něco takového je nastartováno a to přemění tu situaci. On by stačil třeba, já nevím, výbuch supernovy blízko Země. Ona už vybuchla, ale letí to sem, údajně podle tohohle, který by způsobí zářením podlomení vitality všeho živého a přežívají jen ti disponovaní. Těch možností je víc. Že? A těch možností je, dalo by se říct, 10 možností až po přepolování planety.
Jo? Čili já osobně se na to dívám tak, dělat vše nejlepší, vše pro zdraví, pozitivní přístup ke všemu a plně důvěřovat v osobní vedení a ve spravedlnost Boží. Jo? Bude-li v Sodomě jeden spravedlivý, tak pro něj přijde anděl jako pro toho Joba a vyvede ho ven. A zrovna tak ho ne z potopy, ale z něčeho ty lidi, kteří budou se víc pohybovat myšlením a chováním v řádu stvoření, neboli v očekávání stvořitele, tak budou pominutí jakoby náhodou. Nepropadat čili strachu, vůbec. Ale v okamžiku nějakých kataklizmat prostě se chovat stále nejlepší. A máme ho přežít, říkám, tak to přežiju. Ano. Chtěl jsem říct, jako pokud cokoliv by nastalo, musí člověk projevit tak osobní vztah k transcendentnu. Tak. Jo? Nebo k Bohu, jak to nazveme. Doufat, že dostane impuls. Ano. Protože ty neviditelné síly dávají vlastně neviditelný tichý impuls, co má dělat a chovat se podle toho vnitřního, co je, má dělat a co je správný a pak bude záhadně vyveden. Kdežto, když bude jakkoliv přemýšlet, spolehat na jakýkoliv kapacity, které jsou vesměs prodejné, spolehat na státy a organizace, které vedou lidi naprosto nezodpovědný vůči národu a Bohu, tak dopadne špatně. Dalo by se také říci nepropadat zbytečné panice. To už vůbec ne. To, tak, jak jsem to říkal s tím koronavirem, a vidíte, koronavirus mě veškerý minul a nic jsem jaksi dodržoval obecné instrukce a říkal jsem, když na mě neočkovaný, a když na mě koronavirus skočí, tak ho buď překonám, anebo umřu a obojí je dobře. Čili obojí je ve vůli. A když to koronavirus viděl, tak mě prostě obešel. Jo. Jo? Byl otráven. Jasně. Já se trošku vrátím k tomu tématu. Tradiční zvyklosti, různé masopusty, takové ty veselice, pomlásky, umění starých řemesel, tak jsou takovým typickým projevem přicházejícího jara na venkově a, jak jste zmínil, vůbec v těch venkovských regionech. To se jistě táhne dějinami stovky let. Venkov jakoby zachraňoval tu národní identitu a obsahoval v sobě to vlastenectví. Ale v době národního obrození, cirka před těmi 180 lety, žilo vlastenectví i ve městech. Lidé si jistě vzpomenou na Romána Felvěka a na národní buditele. Čím to je, že velká města zapomínají na tradice a zvyky? Ano, to je velmi dobře řečeno. Naznačeno, že český národ je vlastně národ ze sedláků a písmáků. Neměl inteligenci a města byla německá. Jenže sedlák se vyznačuje tím, že dá na zákony přírody neboli boží, odcítí je a převádí je i do jiných způsobů myšlení, neboli je v řádu a je z toho nevyvratitelný všelijakými heci a módami, které momentálně vládnou kdesi. Jo? A tito sedláci přicházeli do
do měst a ty měští vzdělaní viděli ty klady, proto je říká selský rozum. A já ho také chytám a opírám se o něj, o selský rozum obou dvou mých dědů. A oni tím pádem ovlivňovali město a když nastalo obnova jako národní rekonstrukce, tak to byla ta známá otázka. To já jsem se tím zabýval i jsem na to napsal celou tu knížku Česká otázka 2000. A opíral jsem se, že Masaryk má pravdu v tom, že říkal, že česká otázka je otázkou náboženskou. Neboli zatímco ostatní národy přijmou, pro Němce je to typický ta disciplína, Maulhaltna, Walter Dinen, má to klady, má to zápory, tak Češi stále uvnitř to jádro usiluje o poznání pravdy s velkým P, bez ohledu na to, jestli je to momentálně v módě nebo ne. A tím jsou permanentní kacíři nebo revizionisti. To je znakem českého národa po celé dějiny je, že je vzpůrný a proto ho neměli rádi ti katolizující Habsburci a kde Hitler ho nenáviděl, protože se nenechá zlomit, jeho jádro se nenechá zlomit od pravdy s velkým P. A ta náboženství jednotlivá obsahují pravdu ve větší nebo menší míře, ale taky mají deformovanou. A na tu deformovanost právě míří kritika jádra českého národa po celá staletí. A teď ten úpadek, to, co říkáte, že ve městech upadá jako ta duchovnost a sklouzává to do konzumismu a ateismu, je právě proto, že se vytratilo transcendentní myšlení, neboli myšlení nadčasový ve městech, v davu, a nastal konzumismus, svátky maloobchodního obratu, vystřídali svátky duchovní a v důsledku toho se automaticky ztratil zájem o veškeré tradice. Už nezajímají žádný pálení čarodějnic, to je zavostalost venkovská, ale zajímá černý pátek. Nebo čtvrtek, den inovací v Kauflandu, mám dojem. Já jsem se koukal jako toto, co se děje, jdu nakoupit věci a vidím, že tam tak množství otevřeli a dav, jak se tam žene, slevy nastrčený, to všechno. No a když jsem viděl ten dav a ty lidi a ty jejich oči a to všecko, tak jsem si okamžitě vzpomněl, jak děda, když chodil krmit prasata, tak jak otevřel chlív prasečák s tím, tak všechny prasata spali to a jak otevřeli a cítili, že nese tohle, vyskočili a divoce běželi ke korytům. Jo? Rázem obživli. A to je jasným ukazatelem, že u městských konzumentů převládlo tělo, protože člověk je z těla a z ducha. A rokama vzestup lidstva byl činěn a i církev to konec konců činila, i když to zneužívala a různě tohle, že se snažila ducha posílit a to tělo a jeho potřeby a ovládání v davu utlumit. Každá církevní slavnost, každý církevní svátek je tímto směrem směrován. To zmizelo
a zůstalo jenom to tělesný. A to tělesný směřuje k rozumnému zvířeti. A je to, protože rozumné zvíře není očekáváno, vývoj k rozumnému zvířeti není očekáván od stvořitele tohoto světa, tak vždycky přijde korekce. Jo? Protože já taky říkám, že věda nám předkládá hypotézu o tom, že jsme stále v nějakém vývojovém progresu a nikdo si nepřipustí, že je také vývojový regres. Že se ten směr může otočit, tak jak to dneska vidíme, že se to děje a že ta mentalita společnosti se dostala do velkého úpadku. Já bych neřekl přímo otočit, já bych řekl zastavit. A zastavení, kdo chvíli stál, už stojí opodál, že na to reagují ruce stvořitele neboli živlí. A to živlí viditelný, to je přírodní, anebo neviditelný společenský. Společenský živly a síly jsou taky výkonné ruce stvořitele a výkonné ruce, když jsou antropomorfizovaný, tak jsou z toho andělé a démoni. A ty vyvolají tu rotiku. Když nastal velký konzum, blahobyt a směr tohle, vypukla první světová válka. Nastalo tak velký neštěstí, že to zotavilo se to v krátké době, ale nedostatečně. Dostala druhá světová válka. A teď běží třetí světová válka. A vítěz je vždy dopředu předurčen. Ten, kdo je duchovně méně degenerovaný, ze záhadných důvodů, rozumově nevypočítatelných, dostane pomoc a vyhraje. To je zákon. Čili každý si může spočítat podle svého, co je duchovně degenerovaný, rozvrácený, co je relativně udržené, a když se to střetne vojensky, tak vítězství je jisté. A odvedil bych to do, řekl bych to, srovnání dobré do husitských válek. Kdekoliv se srazilo husitská vojska s interventy, kteří čtyřikrát a ještě víckrát přečíslovali husity, tak husité vyhrávali naprosto na hlavu. Proti všemu očekávání. Čili ten, kdo má ducha, oni dostali v té době, v té situaci konkrétní, který byli, dostali duchovní sílu takovou, že dostali i moudrost, i sílu fyzickou k tomu, kdykoliv křižáky porazit na hlavu. A totež, to je obecný zákon i v dějinách. To bych mohl jich jmenovat x těch případů. Čili zase to odkazuje na biblické, usilujte nejprve o království Boží a ostatní vám bude přidáno, neboli usilovat nejprve o produchovnění života společnosti a nasměrování vývoje správným směrem a všechno ostatní vám bude hrát do noty. Pan doktore, dříve byly tradice silně provázány, jak jste zmínil, s křesťanstvím a s církevním životem. Přestože některé velikonoční třeba zvyklosti povstaly i z jiných pramenů,
Dalo by se říci, že ten dnešní odklon od náboženství znamená také úpadek tradic, anebo ta vazba je pouze zdánlivá a různé lidové zvyklosti se budou rozvíjet a zachovávat po jiné linii? Já mám dojem, že to, ten úpadek křesťanství, to je můj osobní názor, křesťanství je o třídu vyšší náboženství než kmanová náboženství uctívající přírodní síly, nebo respektující, nebo pozorující. A začalo to Abrahamem a určením jednoho boha, a který potom byl rozvinut Mojžíš, Ježíš. Dostalo takovou sílu křesťanství, že bez jakýchkoliv mediálních prostředků, co teď štvou úplně upadlou filozofii skrze média do lidí a nemůžou ji nacpat, nikdo to nesleduje, tak přesto křesťanství v prvních třech stoletích ovládlo a porazilo římskou říši. Přes obrovské perzekuce a přesto, že každý to vykládal jinak. Pak došlo k jakémusi sjednocení, ale k sjednocení je vždycky za cenu zjednodušení, znaivnění. Musí to být jednoduché, naivní, aby to bylo pochopitelné i každému divochovi nevzdělanému. Do 10. století, do první křižácké výpravy proti albigenským, proti gnostikům. To považuji za první velký úpadek křesťanství, jestliže jménem Ježíše Krista jdu někoho rovnat mečem. Pak už se ještě zůstávalo gnostické křesťanství v gotice a v tom hnutí, mystickém hnutí grálu, úsilí o postoupení dál. Mm-hmm. To skončilo s nějakým tom 14. 15. století u nás Karlem IV. A nastal další úpadek nejhoršího ražení, svatá inkvizice, a křesťanství se stávalo čím dál víc přetvářelo na soubor pověr a legend, které v sobě obsahovaly základ určitý morální, ale už ten výklad byl iracionální a dostávalo se to do rozporu neustále se světem. A to proto, podle mě, že církevní činitelé, místo aby se stali centrem rozvoje poznání, jak duchovního, tak vědeckého, a podporovat všechno, co je vědecké, duchovní, krásné, umění a všechno, tak se ustrnuli a přešli na mocenský způsob ovlivňování davu. A tím ztráceli současně věrohodnost. Čili ti, co stále chodí do kostela, nevěří podle mého názoru, vidím na nich, nevěří tomu, co říkají. Jo? Oni tam jsou vedeni jen proto, že cítí, že tam základy pravdy sálají. Ty nikde jinde nejsou, když jdou mimo, protože teď se v poslední době zejména zesměšnila věda jako nové náboženství, třeba s tím koronavirem. Jo. Etablovaní vědci tvrdí do očí zcela jasně a to, co není pravda. Jo. A v podstatě, jak bylo ve středověku, se říkalo filozofia ancilla teologie, neboli
filozofie je služkou teologie, mohl hlásat filozoficky jen to, co teologové dopustili, tak v současnosti je věda služkou mocných peněz. To je tak viditelný, že to i méně chápajícímu musí být jaksi nápadné. A to je úpadek, vlastně pád vědy. Vědy jako nového náboženství rozumového. A takže my jsme ve stavu, kdy je staré náboženství rozpadlá se zbytkama těch, kteří cítí, jak v nich je transcendentní pravdy, ale všelijak zmotaný, a v současnosti ztratila tu věrohodnost i věda. Čili lidi neví, čemu mají věřit, jsou jaksi z toho zmatený, a ten, který nemá možnosti a musí hodně pracovat lopatou, to řeší tím způsobem, dej si pivo. Jo, ať to, ono to nějak dopadne. A nebo drogu. A to je situace krizová. Čili a já osobně si myslím, že obnovením původního plného obsahu, duchovního obsahu poselství křesťanského, což jsou zákony, tak jak ve hmotnosti platný zákony vědecké, tak v sociální oblasti, mezi lidských stazích, jsou platné zákony duchovní. Oni jsou hlavně těch 7 z desatera a další, které jsou. A to pomalu z té krize se vynoří renovované a očištěný duchovní směr, který bude pokračovatelem a rozvinovatelem křesťanství a bude pokračovatelem a rozvinutelem skutečné vědy, to jest tý, který usiluje o pravé poznání zákonů hmotnosti neboli vůle Boží ve hmotnosti. Očištěné od těch pavědců ve farmakoncernech, ve zbrojních koncernech, těch koupených pseudovědců na těch pseudofilozofických fakultách. Takže to, já si myslím, že v tvrdé očistné době se vynoří prostě duchovnost vyššího stupně. V této návaznosti se zeptám, a jakou vidíte budoucnost? Bez lidových zvyklostí a tradic by lidský život byl jistě chudý. Tak zůstanou nám staré zvyky zachovány, nebo se také vynoří zcela nové? Já myslím, že se přetvoří a možná se i vynoří nové. Možná se i vynoří, doba si vynese prostě nové svátky, ale musí je vynést síla ducha, nikoli v nařízení vládní. My jsme viděli, že o nové svátky se pokusili komunisti. Typicky novým svátkem byl 1. máj, kterému jsme říkali expo neboli existenční pochod. Já vždycky s obrovskou otráveností s mávátkem pochodoval a křičel, ať je strana vláda. Já jsem nekřičel, jenom pochodoval a toto. A myslím si, že takovej, že prostě právě proto, že se to neujalo, že to nemělo duchovní rozměr, tak proto to všichni brali jako, že povinně a musí se a teda.
A přičemž na samotném jásotu na 1. máje by nebylo nic špatného. Kdyby ty komunisti víc přemýšleli, tak ten 1. máj udělali jako den oslavy výsledků práce a lásky a to a místo po existenčních pochodů uspořádali někde nějaké na hřištích. Jaké Majáles. Majáles, no, tak. Majáles. V podstatě Majáles vznikl spontánně. Ano. Jako oslava jara. Když to, co bylo nařízené, kde je mus, já si vzpomínám, tak, že jako vysokoškoláci jsme museli do průvodu. Jasně. A než ten průvod došel do cíle, tak jsme se postupně ztráceli a všichni jsme se sešli v hospodě u Čápa. Tak, jo. Tak, no, to úplně stejný. No. To prostě toto, nebo rychle prchal a rychle ujel do lesa. Jo. Čili takhle skončí nařízené svátky. Svátky musí vzniknout a oslavy spontánně a mít nějakou nosnou myšlenku přetrvávající dlouhověkou. Jo? A já jsem si myslím, že ty, který jsou, a který tak nějak jako skomírají, zanikají, možná dostanou jinou formu, jiný náboj a proč ne, můžou se rozvinout ve velmi radostný svátek a ve velmi radostné zvyky. A to je stejně tak, jako se spontánně teď mě napadlo, jak Josef II. Zakázáním jesliček, teda Betlému, je rozmnožil. Protože žádný Betlém křesťané neměli a první Betlém vlastně udělal svatý František jako naivní připomenutí na to. No, lidem se to líbilo a vcítili v tom tu oslavu příchodu života a rodiny a narození dítěte. A tudíž to bylo nasazeno na křesťanský svátek a ten křesťanský svátek byl navíc spojen se zrozením slunce a tak se to najednou začalo objevovat po kostelích. Rozumářský Josef II. Chodil a viděl teď ty betlémy naivní, řekl bych, jako v každém místě jiný, hloupý a tak je jednoduše zakázal. Viděl císařský patent, že se zakazují dělat betlémy v tom. No a způsobil to, že je začali si dělat lidi doma a místo Betlému jenom v kostele byli doma. Takže vlastně dosáhl pravého opaku. A čili marně budeš bojovat i proti tomu, co je jaksi duchovní a Bohem chtěné, to je oslava rodiny, zrození dítěte, zrození světla, a tak dál, těžko tě bude kopat i proti ostnu, jak se říká v Biblii. A takhle vzniknou, podle mě, se můžou vynořit úplně jiné svátky, ale podmínkou je, že tam musí být ten duchovní podklad, protože duchovní je věčný a souvisí s existencí člověka, se smyslem bytí vůbec člověka jako takového. Hmm. Takže já bych klidně i očekával i nové svátky.